Jan z Petřvaldu, po něm se bude připravovat na start Marek Matula z Hájova. Ondra Fabián. Jede. Jede, Ondráš! Pojď. Pojď. Pojď, chlapej! Jeď! Zkus podvou, zkus! Pojď! Dobře, pojď! Pojď, chlapej! Pojď, dobře ti to jde, dobře jdeš, pojď! Dobře, přijďme, pojď! Pojď! Vydrž! Vynechej se teďka do opětně. Pojď! Pojď, fakt jí to na poprvé, pojď! Pojď! Dobře, než pojď, zaber ještě, zaber! Jede, pojď! Dobré. Pojď, přidej! Dobrej! Jdu na přeskojky, přijdu! Pojď, zaber, pojď! Pojď, Filip, pojď! Rubej,